Čau, dneska fotíme Samsung Food Shop kampaň na Trojském mostě s Martinem Creepem. Doufám, že to bude super. Děláme dlouhý expozice. Má na sobě sportovní streetwear z Food Shopu a v ruce novej Samsung A52. Právě se nacházíme na Trojském mostě, kde fotíme fotku taktikou dlouhé expozice, abychom dostali efekt takových těch dlouhých, rychlých čár, které mají zobrazovat právě rychlost internetu, s jakou můžete na novém A52 svištět, nebo disponuje funkcí připojení k 5G síti. Idem sa tváriť, že behám a ideme to fotiť. Teda nie, samozrejme, že behám, ideme to fotiť. Mám slúchadka Samsung, mám telefón Samsung. Ešte k tomu mám tieto watch. A víc tam, víc doleva, víc doleva. A trošku k nám. A stůj. Prvá lokácia bola trošku športovejšia, využila som tam silu týchto hodiniek. No a teraz ideme sa zamerať na telefón. Spíš na to video, aby sa... Jsme na vyhlídce nad Prahou, na Vyšehradě, fotíme město za dne, za noci. A to nám má všetkým připomínat to, že baterie na Samsungu vydrží nesmírně dlouho.